asistent trenéra a dnes je hráč David Bednář po utkání s Uherským Brodem. Davide, kdy jsi se dozvěděl, že budeš na dnešní zápas v nominaci i jako hráč? Zvěděl jsem se to včera, respektive možná ve středu na tréninku, že je tam ta možnost, že bych si mohl pár minut zahrát, nakonec to byl poločas. A bylo to výživný, no. Jak je to pro tebe bylo po další době asi vyzkoušet tempo o zápasu ve třetí lize? No, trošku jsem se toho bál, protože samozřejmě minulou sezónu jsem hrál asi o 3 soutěže níž, takže tempo bylo vysoký, ale naštěstí to bylo až druhou půlku, kdy byl soupeř trošku už utavený, takže se to docela dalo. Brod vycházel ze zabezpečené obrany, připravovali jste se proto na dnešní zápas nějak odlišně? No, asi jsme hráli furt to stejný, jakoby chtěli jsme držet balón, což se vedlo asi skoro celý zápas, až na tu poslední pasáž, kdy jsme dostali smolný gól, ale drželi jsme celý zápas balón a myslím si, že jsme to měli až do té doby pod kontrolou. Ty jsi v minulé sezóně působil v Rajci FCB jako hrající trenér, jak se vůbec zrodil tvůj přesun do Blanska? No, zrodil se tak, že už se v tom někde psalo, že šla nějaká fáma, že budu trénovat do plzeňského Bčka. Nakonec jsem se vlastně bavil s předsedem Zdenkem Veselým o této možnosti, který mi řekl, teda, že bychom to mohli zkusit, a nakonec se to upeklo. Jak už bylo zmíněno, od nové sezony působíš i jako asistent trenéra Vorlického, tak jak zatím vaše spolupráce probíhá? Tak zatím to probíhá, bych řekl, dobře, máme 6 bodů, takže myslím si, že zatím dobrý. A vy díky za rozhovor a díky.